Počkej, můžeš mi teda trošku jiný? Dorovnáme. Můžu takhle, jo? Jo, tady jsi trošku víc, ale to dorovnáme. Trošku sem, pozor, pozor. Trošku kola dopředu. No, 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 tak, tak, tak. Když to bude na kraji, úplně v pohodě. Ale je to rovně, jo? Rovně, tak. Pomalinko, hele, pozor, jo, teď. Citem, tak. Ne, to je úplně na hodně. Dobře, ale počkej. Dej trochu pravý right, mírně. No, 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 dobrý, dobrý, jdeš. Dozadu, dozadu, pohodě. Dozadu, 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 dozadu. Rovnej, rovnej rejt, rovnej rejt. Hele, stůj, stůj, stůj. Kola doprava trošičku. Lehce, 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 lehce doprava, no. A srovnat. Jak ti na tom? Je dobrý, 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 dobrý. I někdo vzadu? Aby mu zek? Jo, jsem tam pocit. Dobrý.